Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je ekonom, inženýr Karel Janko. Karle, vítej u nás ve studiu. Já děkuji za... Po nějakém čase. Ano, děkuji za pozvání. Já jsem rád, že jsem se mohl dostavit na dnešní vysílání. Tak v první řadě, protože jsi ekonom, tak jak vidíš ty ten propad, který nani nám uměle díky koronaviru, protože to je uměle vyvolaná pandemie, tak jak vidíš propad té ekonomiky? Já jsem dneska četl, jenom pro zajímavost, že za rok 2020 se ekonomika propadla víc než při rozdělení republiky a nejhůře od druhé světové války. A pokud by se teď, co nevidět, ten lockdown a ta ekonomika nastartovala, takže bude trvat 5 let, než se dostaneme na úroveň před koronavirem. Jak to vidíš ty jako ekonom? Máš čisto tak, určitě. Já bych chtěl úvodem informovat posluchače o programu dnešního vysílání, protože tady mám takové... To nemusíme dělat programy, nejsme na schůzi. Ne, 2 bloky tady mám, které jsem si stanovil, a tím prvním blokem je skutečně ta ekonomika a druhým blokem, který je neméně důležitý pro současnou dobu, je otázka lidských svobod. Bude to, myslím, velmi zajímavé, prostě protože mám neotřelý pohled na věc, tak uvidíme, jak to bude mít ohlas také. Takže z té první části od jara minulého roku zavedly státy Evropy i světa různě tvrdá opatření k zamezení dalšího šíření tohoto nového virového kmene, ale jak je vidět, bohužel bezúspěšně. Vše fungovalo jen krátce a dočasně, protože je to nový kmen a dělá si, co chce. Všechna dosavadní opatření prováděná v Evropě proto zpochybňuji, a zároveň ale nechci spekulovat o tom, kdo za to může a co za to může. Co však nelze zpochybnit, je qui bono, čili komu to celé prospělo. Že to prospělo farmaceutickému průmyslu, včetně lékáren, tak to je naprosto bez sporu prostě. A ještě bych řekl, že zatím jsou jisté kruhy, které dokonce i ten farmaceutický průmysl řídí. Čili tady zopakuju ještě něco, co jsem tady říkal už posledně, ale hlavně chci ještě pár čísel, ke kterým se chci vyjádřit a které jsem prognozoval někdy v polovině minulého roku už. Ano? Takže na tu koronu musím začít tímhletím, protože to je alfa omega prostě celého toho... A hlavně ekonomicky. Ano, toho ekonomické, toho důsledku do té ekonomiky. Ano. Čili tady jsou 3 pohledy, které jsem uvedl i na Parlamentních listech. Ten první pohled je zdravotnický. Pochopitelně, co by zdravotníci prostě... A nevíme, kdo je za nima, že? Tak to je uzavřít všechno. Pro ně by to bylo nejlepší, prostě dát nás všechny do karantény na měsíc, na 2, na 3, aby to prostě vymizelo, ten virus mezi lidma. Druhý pohled je pochopitelně ekonomický a to znamená otevřít co nejvíc z toho. Třetí pohled je sociální. Pochopitelně ty zavření lidé sociálně trpí. Je to nejenom v těch domovech důchodců, ale je to hlavně, co mě vadí, mezi školáky. Mám 2 vnučky, které jsou středoškolačky, jedné první rok na vysoký, jsou nezmírně naštvaní na ten stav dneska. Vadí jim už to sedět u počítače, vadí jim ta nekomunikace vlastně, nebo jenom ta internetová komunikace, která je. Nenaučejí se tolik, co by měli. To je naprosto jasně tohleto, že té mládeži to vadí, škodí a jsou to bohužel i nenávratné škody v oblasti vzdělávání. Takže suma sumárum, když tohleto srovnám, jako ekonom se přikláním k tomu, aby se ekonomika maximálně otevřela a chránily se pouze ohrožené skupiny osob. Vše na dobrovolné fázi,
Nikomu, kdo se cítí ohrožen, bych nebránil nosit kdekoliv roušky, stranice společnosti, být třeba v atombordelu, chlapi vědí, co to je. Ano, aspoň ti, kteří ještě byli na vojně. Případně být na OČR, čili ošetřovačce, že jo, a nechat se očkovat kdykoliv, čímkoliv, od kohokoliv a jakoukoliv vakcínou, když si to budou přát. Je to každého věc. Ale já do toho vkročím zase. No. Na druhou stranu se dnes nebo zítra bude projednávat ve sněmovně zákon o očkování. V podstatě to už je zákon o tom, že nám nařídí povinné očkování a ty Láďo, občany, který nebudou chtít se očkovat, tak zavřou ano, do internační táboru. Já tě musím přerušit, já to mám v té druhé části naší debaty. Že jsi se o tom zmínil, debaty, zítra ano, se to má projednávat jasně. Ve sněmovně. Tak. Vadí mi proto všechna ta opatření, kterým se vlády zaštiťují a z demokratického státu se stává stát fašistický pod diktátem národních korporací. K tomu se ještě dostanu v další části naší debaty. Máš ještě... Jo, abych nezapomněl. Ty prognózy, které jsem dělal. Dneska jsem totiž slyšel, že naše ekonomika klesla proti tomu minulému roku o 5,6%. Rok 2020 oproti roku 2019. 19, ano. Moc tomu nevěřím, této prognoze, protože ty čísla tak brzo nejsou nikdy shromážděna za celou republiku a za celý rok. Ano, nikdy, vždycky to vyšlo až v březnu nějak. Nevím, z čeho prostě to vyšly naši statistici na statistickém úřadě. Já jsem prognozoval někdy v červnu, nebo když jsem to létě. Tady byl, v létě, prostě když jsem to byl, že celkový propad bude 1 bilion korun. Nebude to možná tolik, ale rád bych i toto číslo vysvětlil, protože tam se svým způsobem jsem si dovolil sčítat hrušky s jabkama, protože na jedné straně je to propad ekonomiky jako takový. Do toho propadu skutečně já jsem počítal, že to bude 8% toho a že to bude zhruba 1/12 roční produkce, čili jako kdyby se na jeden měsíc uzavřela ekonomika a ono od toho nebude asi tak daleko. Když vememe, že 90% či kolik má cestovní průmysl, jo? Propad ten má hrozný prostě. Další jsou tady ty obory, jako je restaurace a hotely, jo, tak tyhle jsou na nějakých 90%. Že? Ona celá terciální sféra. Ano, celá terciální sféra a ta dělá... Která přispívá významně do rozpočtu. Tak 60%. Tak, dneska už je zavřená. Výrobní sféra menší jak je terciální sféra. Ano. Čili proto si dovolím prostě ze 60% tam je třeba polovina z toho, čili ten pokles, že má polovinu. Jo. Ještě k tomu bilionu já bych řekl, že si měl dobrý odhad, že to ten bilion bude, protože oni totiž ti statistici záměrně kouzlí z čísly. No. Ono totiž do toho vůbec nezapočítali půl bilionový dluh. Láďo, zase mě předcházíš, to je okamžik, já jsou ty hrušky s jabkama, čili já jsem teďka uvedl hrušky, a, čili to je ten propad ty ekonomiky skutečně. Tomu, ten tady je. Ano, ale ten se sečte ještě s něčím jiným taky, čili s těma dotacema na jednu stranu. Na jednu stranu není tolik vyrobeno a ve službách, ano. A na druhou stranu, čili to počítám, že je nějakých 350-400 miliard a to je to, co se nevyrobí a z kterého se generuje ještě daně do státního rozpočtu. Čili to počítám, že je těch 400 miliard zhruba. Jo?
A dalších 400 miliard přichází jako dotace. Čili na jednu stranu nedostanu tolik, ale na druhou stranu musím ještě dotovat ty lidi, ty podniky, ty zaměstnance, nezaměstnance, domácí ženy, co jsou doma, že jo, v důsledku ošetřovačky, tak to všecko. Čili trošičku to snižují, dejme tomu na 800 až 900 miliard celkové ztráty, kterou utrpí ta republika a to hospodářství v důsledku té pandemie. Epidemie, ne a pandemie, epidemie. Oni tomu říkají pandemie. Říkají tomu, je, ano. Ještě k tomuhle tomu, těm číslům, co si uvedl, on ten propad, oni se snaží udržet, zavřeli tu terciální sféru, ano. Totálně. Zlikvidovali OSVČ, střední třídu v podstatě. A sport. Zlikvidovali sport. A on ten sport taky přinášel no, něco jistě, do toho. Že jo. Protože museli platit z příjmu, no. Příjmy ze všeho. Jo? Ale on propadl i průmysl. I když ten nezavřeli, tak propadl, protože já jsem se třeba dočetl, to je otázka, co tomu říkáš, že Škodovka Mladá Boleslav má o 38% menší výrobu, protože jim scházejí subdodavatelské komponenty subdodavatelské. To znamená, tam byla řada menších soukromých firm, které dodávali různé výrobky. Ano, ano. Ty jsou zavřené. To znamená, a druhá věc, omezil se dovoz z Číny kvůli tomu, aby se tady neto. Takže oni propadají i průmyslové podniky. Jasně, no to je logicky. Totiž tady je určitý paradox. Na jednu stranu se vyrábí méně, ale to, co jsem jaksi neodhadl, to, že když je krize, takže budu spořit. Ale lidi se předzásobujou. Jo? Čili tam v té obchodní sféře především tou internetovou službou, tak se dosáhlo ještě větších čísel snad než loni. Ano, předloni ano, teda. Ano. Jo? Hodně to vyrostlo. Čili, toto trošku saturovalo, takže proto jsem o kapku menších číslech, než jsem původně toho 1 bilionu celkové ztráty, ať už počítám to skutečně to, že se nevyrobí a to, že se musí natisknout peníze a dodat je do toho oběhu. No, do toho oběhu, jasně. Ono tam je ještě další věc, a to se zase zeptám, co se týče toho. Ale pardon, já vím o tom, že prostě ta Škodovka měla menší, ale nevím o kolik prostě. To jsem jako... Dočet se z toho. A bylo to právě těma subdodávkama, subdodavatele, že to zavírali. Tady máme ještě další věc, která se do toho zřejmě ještě nepočítala, protože jsem se doslechl, nebo dočetl, že všechny ty náhrady, které se dávají těm lidem, takže se budou teprve spočítávat za konec loňského roku. To je další propad. No to je to, co právě já si říkám. Oni sice hauzírují s číslem 380 miliard, že se jako rozdalo na dotací nebo prostě na těch ošetřovačkách a to všeho prostě těch zavřených podniků, ale myslím si, že to bude víc právě. Tak a teď mi vysvětlí jednu věc, Karle. Jestliže tady máme téměř bilion propad, tak proč česká vláda nepozdrží zbytečné, podle mého názoru, zbytečné investice do české armády, do toho zbrojního parku, ano. Který bude stát zhruba 100 miliard korun, protože tam 85 miliard ono to bude víc. Ono to bude víc. Protože tam se do toho nezapočítává nákup nových osobních aut. Jo. Tam má být 1200 Toyot nějakých nakoupit místo těch starých 30 let starých nebo 40 let starých UAZu. UAZ. UAZ, ano. UAZu, ano. Takže
proč to teda, zeptám se tě, proč tohleto, proč no jo, kupujeme dalekonesný je, houfnice z Francie? Proč především kupujeme... tohleto mě vadí, no. Když tady byly ty slovenský dany, který, jestli jim to vadí, tak ať je osaděj elektronikou, jo, automatickým naváděním, já nevím, jak dalece to bylo zajištěný u těch dan, ale ty dany byly vynikající, s těma se bojuje do dneska. Jo? Takže to je politikum. To je čistý politikum šmejdů, kteří prostě jsou rusofobové. Jenom z tohohle toho důvodu, že to je ruský, tak se budou cukat. A mimochodem, dejme tomu, že jsou potřeba mobilní prostředky pro vojáky, ale rozhodněné děla, dalekonosný děla, které jsou určený čistě na frontální válku a která už nikdy nebude. To si dovolím říct. Prostě ta skončí párma raketama. Přesně tak. Jo. A tohleto někomu zbylo, nebo co? Zrovna tak ty vysloužili americký vrtulníky. Ano, že jo? Ano. Prostě tady sloužili ty Mikojany. No, ne, ještě. Ježíš, vidíš takhle. Ruský vrtulníky. MI. To je Mikojan, ale oni byli ještě jiný. Ne, dobře. Nevím. Dobře, no prostě to nechme. Tady ty MIčka, ty bojový, no, takový ty, ano, ty strašidelný. Jo. Tak ty v podstatě... Ty byly na úrovni nejlepších amerických vrtulníků. Ano. Mnoha aspektech převyšovali ty jejich Apache. Tak, Apache, ano. No. To byla konkurence Apache vlastně. Ano. Na stejné úrovni. Takže politikum prostě ty si... takovej ten Stan a podobně, tyhle ty Rakušan, že jo? Prostě plnou hubu, to je mimochodem prý to syn Lidy Rakušanovi ze Svobodné Evropy. Ano, no tak co od něj můžeme očekávat, že jo? Přesně tak. Ještě k té ekonomice, prosím tě. My si musíme neustále půjčovat. Myslíš si, teď se odkazuju na slova někdejšího premiéra Paroubka, který říká, že tyhle ty velký státní dluhy se nemusí nikdy platit. Myslíš si, že tyhle ty dluhy se vůbec opravdu nebudou splácet, že se udělá takový generální pardon a řekne se tak, kašleme na tyhle ty dlužníci, máte smůlu, tady se udělá čára, my teď mi to vememe do své režie, mám teďka na mysli ty, který všechno tohleto připravují s tím novým resetem. No, trošičku, ne, že bys mě zaskočil, protože jsem tady o tom vyprávěl. Jo. Vyprávěl jsem o tom, že Amerika má 22 biliard, nebo ještě trilionů dokonce. Teď už ani to číslo přesně nevím, ale je to 22. Prostě dluh státní. A říkal jsem o tom, že v té Americe prostě to jsou do značné míry vládní dluhopisy, které to tvoří, a v podstatě, že ti lidé, kteří do toho investují, takže nemají jinou možnost investic, než investovat teda do těch státních dluhopisů, protože ty jsou zaručeny nějakým způsobem ošetřeny inflačně. Když to ostatní peníze nejsou inflačně ošetřený. To prostě zinflauje. A ty lidi, kteří do toho investují, tak to jsou pro ně zbytné peníze, které třeba nemají možnost užít, anebo investovat. Utratit. Ano, investovat. Čili oni investují do těch státních dluhopisů. Takže to je ten jeden pohled tohodle toho. Zatím ostatní u těch malých států, jako je třeba Řecko, a tyhle ty evropské státy, hlavně ty menší, tak prostě ty víceméně by měly vyhlásit bankrot. A v tom momentě se to spláchne, ty dluhy. Tak ona bankrot by správně měla vyhlásit i Itálie, Španělsko, Portugalsko, jo, a možná i Irsko, protože to je taky na tom velice špatně, ale oni jsou na tom špatně všechny, dokonce jsem četl, a to je moje další otázka, největší, nejekonomicky nejsilnějším státem v Evropě je Německo. Má nejsilnější ekonomiku, nejrozvinutější ekonomiku. A přesto se dostává zásluhou těch lockdownů a těch opatření a především migrace, protože ty migranti stojí šílený peníze. Šílený, ano.
tak se dostávají do ekonomických problémů. Jak to může vydržet. Skončit? No jasně. Jak tyhle, všichni státy jsou zadlužené? Buď to totální inflací, nebo bankrotem. Ale ta totální inflace, však to Německo zažilo po první světové válce. Ano, ano, při Výmarské republice. Čili nemusí to dospět do milionových násobků, teda ta inflace teda, jo, do milionových částek, nebo čísel, takhle bych spíše řekl, ale prostě při zdravém a rozumném myšlení nad tím, tak to nemůže skončit jinak než krachem. Tak a teďka ti řeknu ještě další otázku, musím trochu uvést. Great Reset vymyslel Klaus Schwab. Ano. Teď nedávno... Švýcarský ekonom, je chorem, který působí snad v Německu. Německu. Teď nedávno měli G7 v Davosu, kde Klaus Schwab přinesl takový manuál, podrobně o tom bude hovořit v pátek Zdeněk Chytra, ale já se tě ptám na jednu věc, kterou z toho vím. Oni tam vůbec, vůbec nepřemýšleli o tom, že by někdy ty lockdowny zastavili, mluvili o tom, že rok 2021 bude rokem roušek, lockdownu, propadu ekonomiky a toho. Zeptám se tě, můžou ty státy ten rok omezené ekonomiky vůbec vydržet? A nebo přijde Mezinárodní měnový fond jako spasitel a řekne, já vám převezmu tu ekonomiku, já vás za to, ale budete poslouchat na slovo. Ale prosím tě, to už tady je, vždyť Mezinárodní měnový fond, respektive Evropská centrální banka ve Frankfurtu, by měla prostřednictvím Evropské komise, Evropské unie, rozdělit a rozdat a půjčit cirka je to 390-350 miliardám, čili 750 miliard eur. To je odsouhlasený už. To je odsouhlasený a tohle tímhletím by měla vlastně podržet ty ekonomiky. Jenže to je oprátka na krk, to je obdoba Marshallova plánu. Ano, přesně tak, ano. Jo? To je, vy dostanete 100 miliard nebo 10 miliard, ale budete to a utratíte to tam a tam a za to, že jo? No. To je vlastně já vám půjčím peníze, ale vy si ode mě koupíte za ty peníze předražené věci, ano. Takže já to dostanu zpátky, takže, a zbavím se šuntu. Takže, protože Marshallův plán byl o šuntu. No jistě. To prošly konzervy. To je už realizované, tohleto. Mm-hmm. Jo? A to, s čím Babiš přišel, že dostal, nevím kolik, 120 miliard, ale v korunách. Nebo kolik to je? No, on dostal 3,7%. No, z toho, My jsme měli dostat, podle počtu obyvatel jsme měli dostat okolo 12%, dostal méně, než jsme dostali. Zaplať pámu za to. A my ale budeme platit všichni stejně, protože to budou platit všichni do společné kasy. Takže my budeme, a to je paradox, jak je to možné? Nejsme v eurozóně zatím. Nejsme v eurozóně, ale tady to, když to podepsal Babiš, to budeme platit taky. Bohužel. Ale jednu věc, prosím tě. Jak si může Evropská komise dovolit právě na kvůli zachování eurozóny uvalit ohromné dluhy na členské země Evropské unie, které by v podstatě mohly fungovat bez dluhu, teda bez dluhu, bez této půjčky ohromné, aby udrželi ekonomiky, platy, důchody v zemích, jako je Řecko, Itálie, v těch pracujících... To je stále se opakující otázka. Ale proč o nich... Je to kvůli tomu, aby nepadla... No samozřejmě, eurozóna? Samozřejmě, nejenom eurozóna, ale Evropská unie. Jistě, protože ta je na rozpad. Takže my, a to je potřeba, aby tady zaznělo, my, kteří máme třetinové důchody než Němci, možná, že i pětinové, kteří máme mnohem nižší platy než třeba Němci nebo Italové. Italové i Řekové mají. A důchody? A důchody, o těch už ani nemluvím. No. Ty mají hodně vysoké důchody.
tak my, jeden z nejchudších států Evropské unie, jeden z nejchudších, nejchudší jsou hodně na východu, no, Albánie, Bulharsko, Rumunsko a tak dále. Ale to já už počítám, jako, že jsou takový ty rozvojový. Jo? Tak my budeme zajišťovat našema penězma vysoké mzdy a důchody těmhletěm státům, který to takhle proto. Jak to mohtěl bych podepsat? Jasně, já se přiznám, že zatím platí to, že protože nejsme v eurozóně, tak nebudeme na ty dluhy doplácet. Nebo když to krachne ta Evropská centrální banka, takže nebudeme splácet. Jo? Protože nejsme v eurozóně. Slováci ano. Ano, jo? Ano. Ale o těchto 750 miliardách eur a jejich rozdělení vím, ale nevím otázku splácení toho. Jo? Protože těch 390 miliard snad by mělo přijít jako dar a 350 miliard, a teď nevím, jestli to není obráceně, jako splácení, jako splatné, jako půjčka, že by se měla splácet. A o zajištění celých těch 750 miliard přesně nevím, jo? Jak bude zajištěných. Tak dostáváme se teď k tomu. Já bych další, pokročil, další, ano. Ty. Takže, to jsou ty omezení těch ano, svobod. Takže bych opustil tu ekonomiku. Takže poslední otázka, Karle. Jak bude stát se stát? Já jsem dostal jeden mail, kde paní je kadeřnice a manžel dělal v nějaký taky terciální sféře, to znamená ve službách, to je zavřený. A mají dvě děti, které nemohou chodit do školy. Takže ten manžel si našel nějakou hodně blbě placenou brigádu, ještě to chtějí mu dávat na černo, to znamená neoficiálně, že mu to nejde do toho. Jak to ty lidi mají vydržet teďka? No to právě nevím, tohleto. Já osobně, jsou ty covid, nějaký ty forma těch dotací, že jo, respektive forma těch plateb, které jsou pro ty různé obory. Zase to je tak složitý, že je to problém. Je to velký problém. Například lidi, ale živnostníci, no, a to vím z vlastní zkušenosti, teda ne ode mě, ale že lidé, kteří platí nájem za své provozovny, dostanou dotaci. Dostali dotaci už na jaře 25 tisíc, no, ale lidi na nájem. Na nájem, ano. Ale lidi, živnostníci, OSVČ, kteří mají provozovny ve svých vlastních nemovitostech a neplatí nájem, nedostanou nic. Ale přitom taky nevydělávají. No, tak, ale musí platit elektriku, musí platit vím, že jo. Další náklady. Prosím vás, tohle to prostě je problém. Protože problematická otázka i od tebe tohle. Protože toho je takových těch dotačních titulů, který se někde vyplácejí, někde pozdě vyplácejí, no, sice jo, vyplácejí, ale pozdě. Někde to zase musí vracet. Tak, ale konkrétně právě s tím nájemným, to je jedna věc, na kterou mám jasno, protože to jsou v podstatě nákladové platby, které se uplatňují jako nájemný je cash flow příštího roku. Vlastně, že jo. Ano. Takže tam bych byl opatrný na to, to kritizovat. Prostě to je jedna z věcí, které jsem si říkal, dát všem lidem jako na osobu a na dítě, žádný podniky, a jenom ten podnikům, který jako třeba hospody musí zavřít, dát na režii připlatit, jo. A ne se patat v tolika prostě dotačních titulech. No právě těch titulů je strašně moc. No právě. Jdeme na to, že budeme, ano, že máme, to je další omezování osobních svobod. A to je strašný. Takže pokračuju v tom programu, bych řekl našem, nebo co jsem si připravil pro dnešek. Takže dále se zamýšlím nad otázkou lidských svobod a celkově svobodě společnosti, kterou má.
Jak jsem již přemýšlel o těch opatřeních prováděných různými státy světa a zvláště státy Evropské unie, nejenom v souvislosti právě s tou epidemií korony, ale principiálně, jak zde je možné uplatňovat, že je zde možné uplatňovat dvoje řešení. A to je buď to volnost ty společnosti rozvolňovat, anebo naopak přitvrzovat zákazy uplatňovat. Ale dle tendence k tomu druhému principu jsou, že tendence k tomu druhému jsou dlouhodobé, to uplatňování těch zákazů. A to i přes proklamové nastolení demokracie. Demokracii se ohání kde kdo, ale je to jen zástěrka a podvod. Ten současný vývoj utahování začal hned po první světové válce, po zhroucení 3 ze 4 dynastických panovnických rodů v Evropě, to znamená císařské Německo, Rakousko, Uhersko a carské Rusko. A čtvrtá, která se zhroutila v podstatě, tak to bylo britské impérium. Ale jako takové pokračovalo dál. Ale už ne tak... No pochopitelně, protože bylo taky vyčerpané. No. Ale ta dynastie tam zůstala, je tam do dneška. Rakousko-Uhersko, císařské Německo, carské Rusko. A to dostalo totální změnu. Ten současný vývoj utahování začal teda po té první světové válce a společenský převrat byl podle mého největší nebo téměř největší až do konce 20. století, do konce toho minulého století. Takže po celou dobu docházelo k utahování a osekávání těch otom. Od té prvotní volnosti se postupně začaly uplatňovat omezení, a to především v té hospodářské oblasti. A první republika ještě v té Evropě byla politicky, dejme tomu, nějak přijatelná, bych řekl. Ale už to začalo. Že se postupně začala jak ta politika, ale především to hospodářství utahovat. Ty akcelerovaly za hospodářské krize, myslím tím omezení. Ano. Akcelerovaly za hospodářské krize a v období druhé světové války a následně i studené války se změnou režimu. To potom víme ty 50. leta, jak byly osekaný. Ta omezení nejsou jen politická, ale zasahují do všech oblastí života obyvatel, aniž si to my uvědomujeme. Ano, ty do značné míry, ano, že to považujeme po nějaké době za standardní, běžné, ano, za běžné. A teďka uvedu to na několika nesouvisejících příkladech, od těch nepolitických až po ta politická, aniž bych to myslel absolutně. Ne, že bych 100%, ale jenom jako příklady to beru. Jako principiální příklad uvedu používání autopásů. No, jezdili jsme bez autopásu, prostě já jsem najel 10 000, ba řekl bych 100 000, jakože nemám možná k milionu kilometrů daleko za celý svůj život, za 50 let, co jezdím, ještě víc. Takže já vím, že do Jugoslávie ještě s dětskama jsme jezdili bez autopásu a bylo to, jo. Takže tohleto prostě jenom jako příklad absolutně nepolitického omezení, bych řekl, jo, který nikoho jiného, já jsem ohrožen na té silnici, když bourám a autopás nemám. Uvedu ale okamžitě to, že ano, já budu trestaný nebo prostě sankcionovaný, když nemám dítě do 18 let. Za to ručím já. Jo? Takže ano, tam souhlasím, aby to děcko bylo připoutané. Jo? Ale všecko je to prostě... Ale ani děcko předtím dřív nebylo připoutané. No jasně. A nezabíjeli se tam ty děti masově? Ne, bereme to bez jako diskuzí, je to prostě jako princip. Je to fakt, zvykli jsme si na to a je tak. To omezení, ano. Další, naprostou pravdu. Další, přecházení vozovky. No já jsem pobýval v 68. v Anglii a to je ten paradox té Anglie proti tomu Německu. My jsme přijali ten německý, ten absolutní je červená, tak musím to. V Anglii běhali prostě, když bylo volno na ty vozovce,
A já to občas udělám také, jo. Bylo volno, no tak prostě přešel jsem na takový vesnici někde, nebo to, nebo prostě okraji Prahy, proč bych si nepřeběhl, když prostě ani z jedné strany nic nejede, jo. Takže to uvádím takový. Bezpečnostní prvky na hřištích. No, my jsme běhali po střechách a lezli po stromech a chtěl někdo na to, aby jsme měli někde atest na nějaký ty herní prvky. Pokračuju takovou zajímavou tou zákazem držby zlata za Roosevelta ve 33. roce, ano. Když omezili a bylo trestné držet... Museli ho odevzdat. Ano, držet zlato, jo. Takže taky to, komu to vadí, že já mám, jo, zlato. Čili to pokračilo v podstatě, to platilo i za socialismu, že jo. Tohle to nevyhlášeně, ale taky se, kde jsi mohl koupit cihlu zlata. Takže inflace zákonů, které máme, jo. Dříve stačilo, to první bylo desatero, že jo. Ano, ano, ano. No tak, tady bych trošičku oponoval. No. Protože první byl aspoň písemně doložený, vytesaný do té desky. Desky, no. Byl Chamurabiho zákoník a ten tam měl asi přes 60 nějakých různých zákonů, popisoval jednotlivý ty. Desatero bylo potom, to bylo kolem, židesky, no jasně. A to potom bylo kolem 1300 před naším letopočtem. Nebo soustředění do 10 bodů, že? No jasně. Takže ty zákoníky byly. Jo, takže bylo, to Chamurabiho nevím. On ještě takže, před ním byl, ten byl 4,5 tisíce před naším letopočtem, okolo 5 tisíc let. A ještě před ním někdo byl, to už si nepamatuju. No, dneska je těch zákonů na metry. Ano. Do šíře, jestli, aby mi posluchači rozuměli, že jo, prostě šíře. Občanský zákoník má přes 3 000 paragrafů. Je asi 5 až 7 cm silné zákoník. No, no prese, aby se v tom vyznalo. No. Tohleto. Dostal se ti do toho skočím. Já jsem se bavil s právníky a právníci, který byli před 50 lety, tak ti právníci měli taky specializace. Ano, ale obsáhli ty zákony, protože byly jednodušší. Dneska už se ty právníci úzce specializují na úzký kruh zákonů, protože sami tvrdí, že nikdo na světě si nemůže pamatovat a implementovat všechny zákony. Čili to zpravidla padne nějakým absolutním krachem ty společnosti, kde prostě pak přestane ta společnost na tyto zákony dbát. Ano. Jo, ano. A začne se to řídit zdravým rozumem. No, bankovní úroky, lichva, kterou mlčky přijímáme. Mám další, že jo. Co nám zbývá? No, jo, jistě. No. Banky mají jenom, jak uváděl jsem to na našem posledním tady setkání, že jo, ve velký dobrý. Banky mají jenom 10% vlastního kapitálu. Ostatní jsou v podstatě úložky těch lidí, podniků a podobně. Čili ostatní jsou jen nuly a jedničky. Ano. Jo. Takže systém trvalých půjček. V podstatě většina těch podnikatelů je... Pokud chce nějakým způsobem investovat, tak potřebuje na ty investice bankovní půjčku. Jo? No, ledva ji splatí už, aby si vzbral novou. To je ten systém finanční, který tady je nastolený a který těžko překousávám, jak se říká, zkousnout to. Evropská, to je podstatné. Evropská komise chce zakázat platby v hotovosti. Už dělá kroky. A přejít na bezhotovostní platby, což teda bude mít hrůzné následky. Ano. U nás je limit 270 tisíc, to je zhruba těch 10 tisíc euro pro hotovostní platbu. A vyšší jak 270 tisíc korun, musí být bezhotovostně, čili je to zase motivovaný spekulacema a podobně. Oni to zase vysvětlovali, že to je proti praní špinavých peněz. Tak, no. Jo, ale jsou to keci, protože lidi, kteří si chtějí koupit auto, tak je spousta lidí, kteří si šudlej stovku ke skovnou, tisícovku k tisícovce
Ale, protože nemají třeba účet no. A mají nějakou hospodu, já teď si myslím. A pak přijdou, ale musí si založit účet, protože nemůžou si to auto koupit, protože tam musí jenom 270 tisíc složit hotově a zbytek tím. Tak, tím. Takže, je to ohlídání toho, aby stát věděl, kdo má kolik peněz. Ano, ale dostanu se k tomu také. Prosazování deklarace lidských práv jako uplatňování falešné humanity. Prostě pod tím, pod, a to, že nám to vnucujou, nebo dokonce chtějí uzákonit ty lidský práva, protože bohužel Klaus to podepsal, ne, ale on to dlouho odkládal. Lisabonskou tu deklaraci, ne, deklaraci lidských práv jo. On odkládal. Jo. Nejenom Lisabonskou smlouvu. Ale tohleto, čili tady na základě toho právě kdokoliv se může přijít, právě na základě těch lidských práv, a já mám právo, prostě já mám, jo. Takže to je taky vnucení něčeho, co bychom vůbec nejenom nepotřebovali, ale i nechtěli, jo. A co zasahuje do toho, do těch našich svobod. Přesně tak. Já jsem se dočet zajímavou k tomu, co říkáš, informaci, že to říkal pirát nějaký, že migranti mají přirozené právo přijít nezvaně do nějaké země Evropské unie a mají právo na to, aby se ta země kam o něho postarala. A jakým máme my, Evropani, právo? Žádné. My musíme držet hubu a kolka platit daně, aby bylo na tyhle ty migranty. Šel takový mail krásný o tomhletom, jo, o těch právech prostě, jo, kdo, jaký práva, no. Že máme akorát právo držet hubu. Hubu, ano. No. Budu pokračovat. Pak je to ten přístup a prosazování LGBT, že jo, prostě taky menšina a bude si diktovat. Dostávám se k tomu dnešním, k té problematice té společenské ochranné roušky, lockdown, vakcinace, jo, čili všechno nařízené může být a nemám žádný právo. A pokud nebudu mít průkaz očkovací, který chtějí, Evropská komise to chce prosadit, ten očkovací průkaz. No, nemůžu do školy, nemůžu na nákup, nemůžu na poštu, nemůžu. Oni to takhle neříkali, že nemůžu. Oni říkali, že ten, kdo bude mít ten COVID pas, takže nebude muset do obchodu nosit roušku, ale ten, kdo ho nebude mít, takže bude muset pořád chodit s tou rouškou. Oni si, i když jsou fašizující se, tak si nemůžou dovolit nechat lidi umřít hlady. To je jenom otázka času. Ne, s těma potravinama to bude naposledy až. Jo? Ale ta omezení do kina, do divadla... Všechno to tam bude, ano, souhlasím. Takže to všechno, tohle, toto. Dál... Další taková skupina věcí je šmírování lidí. Neskutečné. Ano. Cookies. Neotevřu prostě některé články, pokud neodkliknu, že můžou měli. Já je nečtu, abych se ti přiznal. No, jak se mi to objeví, tak já jdu pryč. Já už to také, že přesně tolik, tak to nečtu. Nečtu to. Neotevře se článek, dokud nesouhlasím prostě tím. Se šmírováním. Ano, ano. Stejný princip uplatňuje prostě Facebook, Instagram, jo. Je to jenom zkoumání našich názorů a postojů, jaký máme. A máš-li je špatný, tak už je to na programu to, že nedostaneš půjčku, že nedostaneš přístup k něčemu, že nedostaneš, jo? Možnost se třeba na školu dostat pro studenty a tak dále, jo. Protože budou mít řekl bych špatný profil, ale to tady také už jednou bylo, že? Tohle to. Akorát to bylo trochu jednostranný, ale teďka to bude prostě... Šmahem. Ano. Takže to jsou tyhle ty... V lednu jsem dostal mimochodem. Ještě k tomu, co jsi říkal teďka. Oni totiž si vzali vzor z Číny. V Číně tam existuje to šmírování takovým způsobem, přes telefon, že musíš mít mobilní telefon. Kde jsme všude, a že jo? Je. Tam bylo napsáno, kam smí, jestli smí jet s vlakem, jestli je hodný, smí jet s vlakem, jestli smí překročit hranici k okresu nějakého nebo něco takového. Toto chce udělat Evropská unie komise, tady v Evropě. Ano. Prostě vidět nám do talíře po... A ovládat. A ovládat. A ovládat právě přes to
budeš to mít, uděláš to, co chceme, nebo ti nepovolíme. Teď si vem jenom, co jsem s Růzou četl, že oni chtějí udělat speciální daň na maso, protože se v Evropské unii jí hrozně moc maso. Ano, a metan z toho je, že jo. A jest to, takže se, a z toho dobytka jo, taky, ano, takže ano, se ano. bude omezovat maso. No za chvíli opravdu to bude, jak v tom vtipu, že budeme žrát strávu. Takže tento bod je skutečně to, co do budoucna by nás mělo čekat, a to je hrůzné. To ano, skutečně ano. Skutečně a takhle pomaličku tu smyčku utahují. Jo? Další věc, Karle, já nevím, jestli to víš. Angela Merkelová už nechala zřídit takzvané, neříká tomu koncentrační, ale detenční. Tábory. Pro lidi, kteří odmítají dodržovat karanténu. V severním Porýní ve Svázku. Tak je budou zavírat do koncentráků. I když se to říká jinam. No sakry, my se vracíme do roku 1933, kdy začínalo Německo, nacistické Německo. Takže toto je skutečně hrůzný program, hrůzný bod, který mají v plánu. Prosím vás, já jsem v průběhu ledna dostal 2 stopky na Novinkách denní a 1 týdenní. Jenom proto, že tam nic, už si dávám velice pozor na to, aby jakékoliv prosté nebo ostré slovo použil. A jenom vím bezpečně, že to bylo 2 věty krátké a bylo tam Czechzit. Czechzit je zakázané slovo. Takže za to stopu. A třetí jsem dostal předevčírem. Jo? Tak já tam nepíšu. Čtvrtou, pardon, to je čtvrtá už. Čtvrtou tam, stopku jsem dostal na to. Já tam píšu velice ojedinělé, protože mě tyhle ty sociální sítě začínají líst na nervy. No a pochopitelně jsme u sociálního kreditu jako vyššího řádu pro podmíněné zákazy, respektive pro povolení něčeho, jak jsme se potom bavili. To je ten sociální kredit, který bychom měli mít jako hrdý svazáci, že? Ale, ne, ale to omezování té svobody. S černým šátkem. Ano. Ono to omezování svobody je opravdu jde proti lidem a oni se tím netajejí. Vysvětli mi, Karle, já jsem starý chlap, ty taky. My jsme byli celý život ujišťováni lékaři, že je velmi zdravý pobyt na horách, ozon, čistý vzduch a tak dále. Oni zakážou lidem jezdit na hory, přičemž jsem přesvědčený, že na těch horách mimo uzavřený ty se nenakazejí. Ale nechají je chodit do montoven. Prosím tě, já teďka, jak jsem jel sem, tak jsem zrovna slyšel tohle tu debatu na tom, že si stěžovali právě ty vlekaři, že jim zakázali jezdit. Používání nebo to provoz těch vleků, ale že je naprosto nesmysl, aby tam lidi ten covid dostali. No jistě. Jo, zrovna na těch horách, že jo. Já jsem četl nedávno. Dostanou to v těch hotelech a v těch restauracích. Ano. Tam to připouštím, ale nikoliv na vleku. Ale nikoliv na vleku. Tak je to spousta lidí, kteří jezdí na jeden den. No, ano. Brzo ráno. No, ale proto by mohli pustit ty vleky. No právě. No. Ale zakázat to v těch hotelech, ale vůbec. Nejvíc, já jsem četl zase ještě lékařskou zprávu. Když se nosí roušky. No. Víš, co je nejhorší příčina nákazy? No já, zcela bezpečně. Je to, že si zachrchlává to v té roušce. To kašlání. No. To chytí. No. Ale mluvení. Mluvení, jo. Když lidi na sebe mluví, no. Tak aha. Ten aerosol je vylítává tam. Neviditelný a ten dolítne normálním mluvením, jo. Dolítne 2 metry daleko. Jo. Takže největší je mluvení. Jo. Takže oni nám budou za chvíli zakazovat se spolu bavit. Tak a mám tady ještě jeden bod na mysli a to jsou volby a jejich možná manipulace. No, strašně. Jo? No, tak kápnu se, myslím, na to pravé, že jo. Vím od mého dobrého přítele Mirka Dolejšího, se kterým jsem se stýkal asi 5 let hned po
převratu, že naše vláda tenkrát nakoupila program pro evidenci registraci voleb z Ameriky. Jak jsem slyšel tenkrát už v tom 90. roce, že je ten program cinklý. Ano. A po těch 30 letech se to projevilo až už přímo v té Americe. Já si dovolím tvrdit, protože jsem byl u voleb 10 let, dokonce prostě vím v tom Brandýse, že tam bylo 17 nebo 16 bylo těch volebních komisí, tak na tomto stupni to není možné falšovat. Ale že se to dá falšovat až v té centrální, aspoň takhle mi to bylo vysvětleno, té centrální části, to znamená na tom staťáku někde. Že tam jsou programy na to, aby se ty volby upřesnili. Tak ale já tě z toho vyvedu. Ono to je možné ovlivňovat už na těch komisích. Protože podle zákona, volebního zákona, musí být ten lístek celistvý, nesmí být natržený a musí být vyplněný předepsaným způsobem. Jakmile tam je třeba natržený lístek nebo čára přesto nějaká, tak je ten lístek nesplňující podmínky a je vyřazený. A tak se stalo, že se na jedné malé vesnici, kde bylo asi 220 voličů, tak se domluvilo 30 lidí, nebo 20 lidí, já teďka nevím přesně, že budou volit SPD. Šli tam společně a ukázali si, že opravdu mají sebou jenom SPD lístek. Hodili to tam, věděli číslo okrsku, všechno, a když potom sledovali na internetu jednotlivé okrsky po volbách, tak oni věděli, že tam hodili 20 lístků. 20krát volili SPD, ale z toho okrsku jim tam vyšlo jenom 3 hlasy pro SPD. Co stačí? Až takhle. Já budu volič topky. A vemu si lístky, protože si každý, já jsem jednou jedinkrát jsem byl u voleb komisi, tak si vyberu lístky a budu mít tušku. A tady vidím SPD, udělám takhle čáru, nikdo si toho nevšimne, každý kouká do papíru. Na tom, takže takhle čáru. Jo. A nebo to vemu, roztrhnu trošičku a musí se vyhodit. No jo, ale takže se přímo na místě falšujou. Tak, tam je jediná rada. Protože máme okolo 13 tisíc aby byli v komisích lidi. Jasně. Tak by bylo potřeba 13 tisíc lidí, kteří by šli k volbám do těch komisí a vydobili si tam, že budou počítat hlasy SPD. Jo? Ale možné to je tohleto. A dá se to ohlídat. Protože tam je přednostní právo do komise vstoupit za příslušnou stranu. Ano, jenomže tolik ani nemá členů SPD, Proto je potřeba jim pomoct v tomhle tom, ale naprosto s tebou souhlasím, že největší podvody se dělají v té nejvyšších místech. Řekl bych, jsou možné dělat v těch nejvyšších místech. Podívej se, řeknu si asi takhle, viděli jsme to všichni v roce 2017. Tady nebo jasně, na hodinu lockdown, jasně. Tam vypadlo to... Blackdown, jasně. Blackout. Tak tam bylo nevolitelný... TOP 09. ODSka 4,9. Že jo? Potom to zahasí za hodinu. Za hodinu to pustil a měl 5,1. A už tam měl všichni. Já jsem na to koukal. Tak, to byl podvod tak vyšitej. No jasně. Tak to prostě to bylo na zrušení anulaci vole. Mám tady toho ještě víc. Takže aby jsme pokročili. Takže stojím u kardinální otázky o dalším společenském vývoji lidstva vůbec. I když pominu a dám stranou všechny ty údajné spiklenecké teorie, o kterých nám tady rádi píšou, že to jsou hoaxy, že jo. Ptám se, je skutečná a prováděná centralizace politické moci na celém světě a zvláště ve vyspělém světě? Je, jenom kladu otázky, ano, ať si každý může na to zodpovědět. Já tady nedávám, není, jo.
Je skutečně ta prováděná centralizace do Bruselu, čili tady to je ta Evropská komise, Evropská unie a v USA také Čína, že jo? Je skutečná a akcelerující koncentrace kapitálu a jeho diktatura prováděná pod heslem volný pohyb kapitálu, pracovních sil a služeb? Je to, kde je optimální množství toho, těch výrobků, jo, jejich. A nejenom to, náš vstup v roce 2004 do Evropské unie, no, ale 7 let lidi z Evropské unie se mu mohli jít pracovat, no, do České republiky. Jo, ale my tam ne, 7 let nesměli. To je rovná příležitost. Tak, čili teďka budu klást tyto otázky, aniž bych na ně odpovídal. To ať si každý zodpoví sám. Je skutečná snaha o promísení obyvatelstva? Proč? Je skutečná trvalá snaha o ovládnutí a manipulace lidstva za účelem získání nějakého profitu, třeba i egoistického? Ano. Ten profit těch nadnárodních korporací. Je zde snaha vládnoucích tříd umlčet nebo jen zdegenerovat rebelující osoby a skupiny? Je skutečná a reálná cenzura a manipulace s informacemi v masmédiích, na serverech, s postojí a vědomím obyvatelstva? Digitalizace je centralizace moci. A to tady jde? O to jde. Odpovědi jsou jasné a říkám, dostal jsem za to 3 stopky. Trilaterální komise, světová, ne ta naše, ta její práce tomu jednoznačně nasvědčuje. Máme ji i zde zastoupenou tedy. Kromě tohoto plánu na totální válku proti lidstvu není v současné době žádná reálná vize ani plán tohoto monopolně kapitalistického systému na koexistenci společnosti, čili lidstva pro nejbližší období. Dejme tomu 20, 30, 40 let, ty vize nemůžu dělat jenom na 1 rok nebo dopředu nebo na 5 letku. Jo? Čili a ještě k tomu bych dodal, že žádný převrat, který zatím byl, není spontánní. Ten vždycky byl nějakým způsobem řízený. To je to, co se k těm otázkám... Vždycky byly převraty řízený. Současný monetární model růstu hospodářství navíc celosvětově neúnosně vyčerpává jeho zdroje. To je zdroje vody, půdy, energie a kovů. Jo? A způsobuje stále se zvyšující zadlužení státu i větší části obyvatelstva a porušuje základní ekonomické pravidlo trhu. To je vyváženost nabídky a poptávky. Trvalé se prohlubující disproporční rozdělování zisku, ve kterém bohatí bohatnou a chudí chudnou, je celosvětový trend. Za posledních 7 let se zmenšil, a řekl bych 10 let, počet jedinců ovládajících polovinu světového majetku z 358 na 8 osob. Ta centralizace pokračuje. Oni, podle statistik, co se já součit, tak oni ještě horší. 96%. No jasně. Tato koncentrace kapitálu a její důsledky je patrná v Evropě i u nás a trvale pokračuje. Dalo by se předpokládat, a to byl takový můj úmysl, že až dosáhne ta koncentrace kapitálu absolutního vrcholu svého, ustřihne se ta špička jenom, ano, a svět přejde k novému společenskému řádu. Tohle to, a mělo by to sloužit jako dál, ale bohužel můžeme... Oni ten nový společenský řád, oni ho chtějí jinak, ale jinak. Jinak, ano. Tak nech si ten zbytek po přestávce. Dobře. Máme 20. hodinu. No. My si teďka dáme 4 hodinky přestávku. Tak ještě chvilku to bude. A potom to, 5 minutek. Potom to ještě no. dopovídáš no. A pak dáme prostor posluchačům. Ano. Takže, vážení přátelé, teď si dáme tu přestávku a vy můžete psát dotazy SMS-kami a ve 4:09 můžete přivolat otázky na Karla Janka přímo do pořadu. Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Karle, také dobrý večer. Máme po přestávce a Karel tady má ještě pár bodů, tak potom se hned pustíme do vašich já otázek. Já ještě jednou zopakuji takovou tu vizi toho, že
jsem předpokládal, nebo dalo by se jedna z těch teorií toho vývoje hospodářství, respektive ty ekonomiky, předpokládat to, že až dosáhne ta koncentrace kapitálu, čili jedna automobilka, jeden strojírenský podnik na něco, ano. Prostě až dosáhne toho vrcholu a v podstatě bude tady aspoň v každém kontinentě jeden ten monopolista. Takže by se dal odstřihnout ten vršek, ustřihnout, zespolečenštit a nastolit nový systém, nový společenský řád. Ano, já ti rozumím. Ale to k tomu bohužel nespěje. Spěje to k tomu, že ty zákulisní skupiny prosazují prostě své egoistické zájmy a jedou úplně jiným způsobem, jak v podstatě to lidstvo zotročit. Přesně tak. A když se podíváme do historie, tak za celou historii lidstva se nepodařilo to, o co usilovalo mnoho osvícenců v minulosti, aby ta masa těch lidí, těch pár jednotlivců, co je ovládají, aby smetli. No, bohužel, aspoň částečně vždycky s tím zahýbala válka. Ano. Jo, a nebo nějaká revoluce s tím zahýbala. Už je otázka si k lepšímu. Většinou k horšímu. No. Takže ještě budu pokračovat chviličku. Ten současný politický systém, který jaksi se nastolil po tom 90. roce v celé té Evropě, ale s dopadem do dalších států světa, není ani liberální, ani demokratický. Moc státu a stát se rozrůstá a stále více utahují občanů svoji oprátku. Zcela prvotně to začalo desaterem, pokračovalo to kodifikací římského práva a nekončí to ani dnešními zákony, které jsou již na metry. Zde je markantní rozdíl mezi kontinentálním a anglosaským právem. Jak mám tady ještě tu poznámku, tak to je prostě to. Kontinentální právo je založené na tom římském právu a tam prostě musí být přesně vytyčeno a proto se to tak prohlubuje a ty zákony se tak zmnožují, že co není psáno, to je dáno, jo, jak se říká. Čili všechno popsat, všechno zachytit ad absurdum. To je ten rozdíl vůči anglosaskému zvykovému právu, který prostě zasedne porota jmenovaná a řekne vinen a pak už se řídí ten soudce podle toho, jak mu ukládá zákon. Že jo? Ale ten výrok toho a bohužel schází tady v tomhletom kontinentálním právu selský rozum. Proto se mi tak velice, a myslím, že řadě lidí nebo hodně lidí líbily ty čínský pohádky, že rozhodl soudce prostě podle zdravého rozumu, jo, a nad kterým se usmíváme potom, než nemám žádný příklad tady zrovna takový, ale... Ale já si pamatuju, byli to knížky soudce ti. Ti, ano, a už si to nepamatuju. Takže co bude dál? Na několika demonstracích jsem uváděl realitu z historie. Prvobytně pospolná společnost jako řád existoval 40 000 let, otrokářský řád 4 000 let, feudální řád 1000 let a kapitalistický řád má 200 let. Přibližně, nikde se to nedá. Je nezbytný, ano, to akceleruje, hrozně akceleruje. Je nezbytný konec jeho existence, ale jak jsem již uvedl, není zde žádná vize. Přitom je stále více cítit tlak neznámých sil na zavedení totalitní společnosti. Kdy se lidstvo vzbouří, nebo je již tak tupé? A to je moje poslední, co k tomu mám. Já bych na to navázal a zeptám se tě jinou věc. Ty si myslíš, že lidi se dokážou vzbouřit, i když vědí, že jim jde o kejhá. Máme tady nespočet příkladů, že nedokážou. Ano, bohužel prostě. Protože jednotlivec, každý jednotlivec
se o ten život bojí a nechce ho obětovat. Ano. Přitom, ale jako společnost by to byli schopni dokázat. To, co se teďka děje v současné době, otázka na tebe. Co říkáš tomu, to, co se tady děje teďka z pozice Evropské komise? Oni nás chtějí v podstatě totálně zotročit. Totálně zotročit. Za prvé tou povinnou vakcinací občani druhé kategorie, za druhý digitalizací plateb. Za třetí bídou. Za třetí totálním chudnutím. Ano, což chudnutím. Bylo jasné, proto jsou ty covid, ty pandémie. Ty. Ano. Ale zeptám se tě, jak se tomu můžeme bránit, řekl bych, účinně? Jak se tomu jako můžeme bránit? Jednotlivci bohužel vůbec ne. To by musel skutečně ten národ povstat. Povstává vždycky v době jako největšího útlaku, největší bídy, největšího omezení, ale oni to dělají šikovně, tohleto. V podstatě vždycky něco, nějaký ten žvanec, ať už skutečný nebo pomyslný, duševní, předhoděj. No a tím pádem prostě, no co je 5 000 korun toho? Rouškovnýho. No jasně. No, nebudu to zdržovat, já jsem o tom četl starší případy. Jdeme na otázky. Dobrý den. Pane kapele, bylo by dobré, kdyby se ozval nějaký svědek příjezdu migrantů, co k nám vozí nákladní auta. Co se s nimi děje a kde jsou ubytovaní a tak dále, píše Milan. Mm-hmm. Teď jsem nedávno taky s to určitě četl, že už imigranti se dostávají k nám do republiky. Teďka jsem naposledy četl, že se snad jeli na podvozku nějaký dva ty imigranti. Ano, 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 chytili je někde v Břeclavi nebo no, kde. Na Moravě. No. Karle, jak ty vidíš tenhle problém s tou migrací? Já si myslím, že kdybychom měli premiéra, který by opravdu byl nezávislý, nezávislý, tak by udělal něco podobného, co udělal Viktor Orbán. Zkrátka by je sem nepouštěl. No je to jasné, prostě my jsme v podstatě na pozici toho Viktora Orbána se svým myšlením, že jo, nebo prostě no my proti. Určitě. My dva určitě, jistě. A to víte, spousta že našich posluchačů, ale taky naše no, vláda ne. Ale bohužel prostě vždycky přemýšlím, čím jsou zavázaný, čím jsou zainteresovaný. Já dám jeden příklad tady, ale nikoliv na Babiše, ale na Soukupa, který má televizi Barandov, že jo? Kdy jsem mu napsal, že se už na něj nedá dívat a kdo ho drží pod krkem. No neodepsal mě. Takže pak jsem mu poslal to schéma, kde bylo v čem všem jede, v čem je zainteresován finančně. No i pochopitelně, pak to člověk v tomto momentě prohlédne. Jinak nám již naši posluchači psali, co říkám na pana Soukupa, že dřív šel ano, v podstatě... Ano, tak to je ono tohleto. Šel v podstatě no. Na ruku Tomiovi Okamurovi. Ano. A teďka je, otočil a jde proti němu, zhruba nechá ho mluvit. Půl roku na zpátek no minimálně. No, protože se změnila situace. No. Odešli mu čínský sponzoři a on schání peníze na druhé straně. No. U sluníčkářů. No. Tak a teďka ještě ten, ještě než vemu ten telefon, už to přestal, takže zavolíte znova. Ano, vážení posluchači, kdybyste někdo byl svědkem toho, jak se ty naši migranti tady nechávají vozit těma nákladňákama a na české území. Ale hlavně to, co s nima pak dělají, je otázka. Kam je voze a co s nima ne, dělají. Ne, že se sem tak dostanu se jenom. Tak se mě rozvíjete. Jestli to někdo z vás ví, tak teď už se může telefonovat. Mám zapnutý telefon. Tak. A protože pán přestal telefonovat, tak já vám ještě další SMS. Dobrý večer všem. Milan Stěrlicka. Valí se na Česko lavina neskutečných prasat. Evropská unie zahájila 26.1. vyšetřování Benešových dekretů a domáhají se odškodnění osob, které Benešovy dekrety postihovaly. Paradoxně Benešovy dekrety hájili Poláci a Maďaři. Je mi z toho špatně. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? Milane Stěrlicka, vyjádříme se teď o mém telefon a potom se k tomu samozřejmě velmi rádi oba dva vyjádří. Tak, dobrý večer.
slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, ale šťastný. Zdravím vás i pana. Jsem Janka. Mě by zajímal váš názor na jednu věc. Jak jste říkali předtím o tom bouření se, tak já se bojím, že tady došlo k tomu, že současný režim, nebo jak bys to řeklo, investoval hodně prostředků do toho, aby i mladou generaci a všechny přesvědčil o něčem jiném, než je realita. Jinak to řeknu velice stručně. Když přišel nacismus, vykřikoval ve své podstatě mezi řádkama jsem zlo a jsem tady. Jenže tohle se tváří jako dobro. Ty lidi mají další ústrky, tohle je zakázaný, ale oni říkají, máme se dobře, děkujeme Evropské unii. V tom je podle mě ten velký problém, jo? Já vám řeknu, potom se k tomu vyjádříš, Karle, taky, že on ten nacismus, tak on se to jmenovalo, ta partaj se jmenovala Národně demokratická socialistická strana práce. NSDAP. A oni ze začátku těm lidem nabízeli samé dobré věci. Například Hitler byl první, který uzákonil 14-denní placenou dovolenou, úplně první v Evropě. Hitler předtím byla Výmarská republika, kde byla taková inflace, že zaměstnanci, kteří měli zaměstnání, dostávali dvakrát denně volno, dvakrát za pracovní dobu, tenkrát byla 12 hodin, volno, aby si mohli za peníze, které dostávali dvakrát denně, nakoupit aspoň základní potraviny, protože chleba stál asi 15 milionů marek. A tohleto Hitler odstranil. Takže ten Hitler vyhrál volby právě proto, že on sice měl podle Mein Kampfu ty ambice válečné a územní, ale těm lidem nejdřív prokazoval dobro, proto ho tak volili. Vždyť on ve 33. roce dostal, on byl druhý vítěznej a potom dál už to ovládnul. Takže není pravda, že Hitler od začátku říkal, já jsem zlo. Ne, já jsem myslel v nacismus, jako ta ideologie, když se začala realizovat. Ale když se začala, když přišel nacismus a fašismus v Itálii, tak měl širokou veřejnou podporu. Když například Benito Mussolini dělal kolem pochod na Řím, tak se ho zúčastnilo a nikdo je tam nenutil. 500 tisíc lidí. Já ještě tohleto doplním. Prostě ti Němci tím Versailleským mírem byli znechucený, okleštěný a proto ten nacismus tam mohl zapustit kořeny. To byl důvod. A ještě přece jenom se vrátím k ty otázce, respektive k těm pojmům fašismus a nacismus. Je potřeba si to neplést, protože každý má... Ten nacismus je otázka nacionální, když to fašismus je otázka ekonomická spíš. Jenomže on ten nacismus německý šel s ruku v ruce s fašismem. Tak. Protože i tam odvládali... Pochopitelně, ano, to šlo, to oboje to mělo, ale jsou... Máte pravdu v tom, že dneska se těm mladým vymývají mozky, jak se mají dobře. Tak, čili to, co jsem chtěl říct už na tu paní, je to otázka manipulace celý tohleto. Manipulace s tou populací, manipulace, ať už je to mass médiema, webem, školstvím, těma... Neziskovky. Jasně, čili... Tak jo, díky za zavolání. Mějte se moc hezky, děkuju vám. Hezký večer všem. Ano, také. Tak já se dostávám k té otázce. Já ji přečtu znova. Dobrý večer všem, Milan Stěrlická. Valí se na Česko lavina neskutečných prasat. Evropská unie zahájila 26. ledna 2021. Nebo zahájí. Protože, jo, zahájila 26. ledna vyšetřování Benešových dekretů a domáhají se odškodnění osob, které Benešovy dekrety postihovaly paradoxně. Benešovy dekrety hájili Poláci a Maďaři. Je mi z toho špatně. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? Pane Milane, Karle, vyjádříme se. Vyjádříme. Je to...
Tohle to je proces, který vlastně v podstatě nastoupil ten Vožralka, že jo, na Hradní. Takže ten věděl, proč to dělá, proč to má, od koho to má zaplacený. Jsou tady stále v republice lidi, kteří by rádi pohnuli s tou otázkou Benešových dekretů, ať už na toho čírkatýho... Jo. Ale je to i údajně Petr Fiala byl jeden z prominentů sudeťáků tady v republice. Měl v nějakých novinách jejich figuroval. Takže je tady řada lidí, kteří buď to jsou zaplacený, anebo přímo v tom jedou profitem svojím, že se to je to možné, že se to dostane znovu na přetřes parlamentu. Tak já bych tomu dodal, že za prvé to nejsou Benešovy dekrety. Tak. Jsou to dekrety prezidenta Beneše, republiky. Protože když řeknete Benešovi, tak je to přivlastňovací zájem. Ano, když to tady to on jenom... Titul funkce. Je to na základě postupimské dohody vítězných mocností, která se konala po válce. A tam mimo jiné se řešilo denacifikace a degermanizace území, které Němci obsadili před válkou u nás, teda v 38. roce v Sudetách a celou republiku. A protože Němci se rozlezli jako vši do všech evropských států, tak se právě ta postupimská dohoda vítězné mocnosti dohodli, že Němci budou odsunuti z těch zemí a zase jenom ti Němci, kteří se k těm nacistům dali. Takže například Poláci se s tím nemazali a všechny Němce, ne, žádný kontory, nic, všechny Němce vypakovali a řekli a šmitec, nebudeme se o tom bavit. U nás Maďaři to udělali taky. Nejvíc Němců vyhazovali Holanďani, daleko víc než Češi. Belgičani, tam jich Francouzi, tam jich bylo taky moc. Češi udělali jednu věc, že jsme udělali komise a z 2,5 milionu Němců, etnických Němců, kteří žili v prvorepublikovém Česku, tak odsunovali pouze ty, kteří byli v Hlinkově, teda v Henleinově, sudetoněmecké straně. Já bych to dopověděl, tohleto. Za druhé byli členy Freikorpsu, byli členy NSDAP, zřekli se českého občanství. A SS ještě. A nebo byli příslušníci SS. Jo. Tyhle ty podmínky. Lidé, kteří tady zůstali a nebyli členy nikoho, tak tady mohli zůstat. Jo? A zůstalo tady Němců asi 12,5% ze 250 tisíc. 250 tisíc. Ano, já to vím tohleto, protože jsem se tím zabýval. Ano, no, ano, jste. Taky. Jasně. Takže tito všichni tady mohli zůstat. Byli to skutečně v řadě případů ty vdovy po Wehrmachtu, že jo? A ti, kteří nebyli ničím vinni tím letím, tak tady zůstali. Já sám jsem seděl v Liberci, když jsem dělal průmyslovku, tak jsem seděl s hochem, který neuměl do 6 let, mě říkal, neuměl česky. Protože byl z těch vesnic kolem, které byly kolem Liberce obsazený hodně německy. Já to zažil vlastně. Taky. No. Takže to, co teďka říkají o tom, to jsou lži. Často, jo. Tak, a ještě k tomu... Ještě jednu věc. No? Proč Maďaři a Poláci se o tom odmítají bavit? Jenomže my jsme měli prezidenta, který to rozvířil. A ty sudetňáci samozřejmě jdou tam, kde mají nejmenší odpor. Oni tak. Si to nedovolí u Maďarů, u Poláků. Ty by je hnali, ale dovolují si to u nás. A tady je jasně na místě říci, Benešovi dekrety, nebo dekrety prezidenta Beneše, které on vydal, protože nefungoval parlament ještě. Tak, a to jsem chtěl říct, a on následně byly ty dekrety schváleny parlamentem, až byl ustaven. Přesně tak. Tak. A protože musel to udělat rychle,
tak on vládnul za pomocí dekretů, malý dekret, že jo? Ano, těch dekretů ano. Bylo víc. A to dostal Miloš Havel. No, ano, za to ano, dostal Miloš Havel. Takže tady je důležité říct, že se o nich nebudeme o tom vůbec bavit, jo? A záleží na tom, jestli náhodou by vyhráli Piráti, tak si vemte jet na to, že během pár let by se Sudety, pardon, české pohraničí, protože ano. Sudety jsou německý název, a my jsme tak zbrblí s těma nacistama, že už jsme to taky používáme slovo Sudety, když to historicky žádné Sudety nebyly, na našich mapách jako Sudety to nebyly, a bylo to české pohraničí, takže ho buď, že ho vrátějí. Záleží to jenom na nás. A kromě toho nám stále dlužejí válečné reparace ve výši miliard, 100 miliard. 2 bilionů korun. No. Ono to narůstá pochopitelně tak, jak je ta inflace. Že jo, tak, Četl jsem tady knížku Jirky Kobzy, kde se tím zabývá podle dokladu, tak 2 biliony korun. Ne, my jsme jeden z mála států z vítězných mocností, kteří jsme nedostali od Německa ani korunu reparat. Dobrý další telefon. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Eva z Moravy. Zdravím vás a i vašeho hosta, pana Janka. Ano, děkuji. Já bych měla na vás jeden dotaz z vašeho teda oboru. Když vlastně už máme rozjetou krizi a je divné, že ceny nemovitostí neustále v Praze rostou, takže zřejmě je to nějaká napouknutá bublina, tak jsem se chtěla zeptat, jestli očekáváte, že ta bublina praskne a pokud ano, tak zda máte nějaké tušení kdy. To je jeden dotaz. A potom, jestli bych mohla jeden rychlej postřeh a pak už teda zavěsím a budu poslouchat z rádia, tak ta Evropská unie nám skutečně strká nos do všeho možného, protože já jsem třeba kupovala enzym ferapeptázu, který je úžasný na zdraví. A představte si to, pane Kapale, pane Janko, že teď jsem ho se snažila marně sehnat, nešlo to se ho sehnat jenom z Kanady, z USA, z Anglie, za strašné ceny, prostě mnohem, mnohem vyšší, než byly dříve. A když jsem oslovila jednu tady firmu, která to dříve vyráběla a prodávala, tak mi řekli, že to Evropská unie zakázala u nás, jako v Evropské unii. Ano. Takže jenom takovej postřeh a ten jeden dotaz teda ohledně bytu, jestli očekáváte ten pád ceny a já potom už teda položím a budu poslouchat z rádia, ano? Ano, díky. Tak děkuju moc a zatím nashledanou. Tak Karle. Tak s těma nemovitostma a růstu nemovitostí je to asi následovně. Pokud budou banky půjčovat peníze, možná i a nekryté peníze, tak pochopitelně podle toho se bude vyvíjet i trh s nemovitostmi. Čili dokud oni dávají půjčky, no tak prostě jde to kolem dokola od zákazníka nebo od kdo si půjčuje od ty banky, že jo, přes ty banky, přes ty stavební firmy naspátek na ty banky. Ty peníze se takhle točejí, čili oni to dávají do oběhu, no a proto ta cena nemovitostí tak roste. To je jeden důvod, tohleto. Druhý důvod je ten, že ty stavební... My jsme kdysi stavěli, já nevím, za 3000 ještě za minulýho režimu čtvereční metr. V roce 2000-2005 stál čtvereční metr, ne v Praze, prosím, ale na okraji Prahy už ano, stál 15 000 korun čtvereční metr. Dneska to vylezlo na 83 000 korun čtvereční metr také na okraji Prahy. Čili jedná se o čtvereční metr čtvereční bytu. Metr bytu. Ano. Parcela bytu. Ne, ano, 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 takhle. To jsem byl v těch bytech takže, a v těch domech. Takže tohleto je... Ten důvod je ten, že na tu výstavbu si půjčují i stavební firmy, ty developeři. Mají developeři, čili tam platí úrok z toho, co si půjčí na výstavbu ta stavební firma. Druhý, kdo si půjčí u banky, je pochopitelně ten zájemce, taky platí úrok. Čili tam jsou dva úroky u banky, to je ta nenažerost těch banků, který jsem mluvil v té první části našeho pořadu. Takže tam se ty úroky prostě podraží v podstatě na dvojnásobek. No a dokud ty banky budou půjčovat, tak ty ceny
porostou. Možná, že v současné době se již zastavili. V Praze to už je přes 100 000 za čtvereční metr bytu. Na tom okraji pochopitelně takové další města, které jsou menší, tak mají to poněkud nižší částky. A teďka, kdy se to zastaví? No, zastaví se to, až ta bublina praskne. Praskla tehdy, kdy nebylo na splátky. Takže pokud nebudou mít lidi na splátky, tak do půl roku tady bude bublina, prasklá bublina. A jednak té bublině, já jsem četl dneska článek z amerických ekonomů, který byli dva, jmenovaný tam, znova si nepamatuju jména, kde oni čekávají, že ta bankovní bublina už je tak nafouklá, že se čeká, že to praskne co nejde. Nevylučovali, že ta bublina, o které oni hovořili taky jako ty, takže praskne ještě v letošním roce. A co to bude znamenat? Ohromnou inflaci. Ohromný nárůst inflačních bodů. Ano. Ohromné zdražení základních potravin. Podívejte se, vy, kdo chodíte nakupovat pravidelně, jak je pomalu, ale jistě a rychle rostou ceny všeho nahoru. To je právě ta příprava na to praštění těch bubliny. Bude to tak, že nebudou v podstatě peníze na spoustu věcí, protože se budou nůžky mezi cenami a mzdy rozvírat. Lidi budou drženi po celý letošní rok na home office, kde mají, já nevím, 60% mzdy. Spoustu lidí vůbec nepracuje a přežívají, já nevím jak. Ale ceny porostou, takže ty nůžky se rozvíří. A mělo by potom dojít k tomu krachu některých světových bank. Podobně jako to hrozilo při tom roku 2008-2009, ten Lehman Brothers. Ano, to je pravděpodobný, že nás to bude čekat v té dohledné době taky, protože to všechno jsou nekryté peníze, to, co se tady dává, vydává. Ano. Tak jdeme na další dotaz. Zdravím do studia. Jaký názor máte, pane Janko, na stále prodlužování nouzového stavu a proč ho komunisté podporují? Jak myslíte, že to dopadne nyní? Ještě prosím o názor na zavřené školy, nucené nošení roušek dětmi a uvažované testování. Nakonec by mě zajímal názor na nevyužitou nemocnici v Letňanech. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. No, tak asi takhle. Já myslím si, že jsem v tom posledním vstupu před 8 hodinou tohleto celé vysvětlil. Tak, ano. Takže pochopitelně... Takže jenom proč vysvětlují? Jenom proto. Proč ho podporují komunisté? Ne, nejdřív to, že co nejdřív odevřít, pokud možno, tu ekonomiku a další ty jaksi sjezdovky a fitcenter, kde je malá možnost toho té nákazy a proti tomu a chránit co nejvíc prostě ty ohrožené skupiny lidí. Tak a ta druhá, takže to je to moje stanovisko, včetně roušek, včetně všeho. Zavřený všeho, školy, o tom jasně. Se všechno hovoří, ale tady jediný... Otevřít školy, hlavně otevřít školy. Hlavně jsme se tady nehovořili o tom, proč se paní Hana ptá, a to o tom jsme nehovořili, komunisti podporují nouzový stav. No na tom se můžu jenom usmát. No. Protože mají pašaliky. No jasně. Protože jejich příslušníci jsou vládou nominovaní do dozorčích rad, mají z toho prachy. Tak proto to podporuji, nic jiného v tom není. A ta zavřená nemocnice v Letňanech, to byl podvod. Dobře, ale asi takhle. Kdybych byl na místě Babiše, Láďo, a paní posluchačka, co to říkám, já bych se asi taky sichroval nějakou kapacitou, kdyby bylo nejhůř. Jo? Ať už je to kdekoliv. On to teď chce udělat v tom... centru na tom na... Tady existuje totiž vojenská krizová nemocnice. O tu aréně. Tady existuje. Existovala, no, ale ta je hodně zdevastovaná. Ne, ta je v provozu. Ta je udržovaná. Jenomže tenhle ten člověk, který to tam pronajímal státu, no tak to byl kamarád Hamáčka. Aha. A proto Hamáček jako šéf krizového štábu
V těch Letňanech. V těch Letňanech to otevřel, nechali vyrobit speciální firmou speciální postele. Nebyly to žádný, nebyly to žádný takový obyčejný nemocniční postele. Já bych postele. Tam dal vojenský lůžka. Přesně tak. A vědělo se, že to nebude možné obsadit zdravotnickým personálem. Takže stálo nás to 65 milionů korun. Nebyl tam jeden jediný pacient a bylo to jenom proto, aby si Hamáčkův kamarád v době nouzového stavu, kdy si může rozhodovat vláda bez toho, aby se někomu zodpovídala, bez schválení sněmovny, tak proto to bylo udělané. A z tohoto důvodu neustále prodlužuje nouzový stav, protože si můžou utrácet peníze jak chtějí a nikdo jim to nemůže zabránit. To je celý ten důvod. Takže pryč s nouzovým stavem. Přesně tak. Tak jdeme na... Jo, a ještě k tomu rouškám u těch dětí. Já jsem četl nedávno, Karle, takovou studii o tom, že ty děti by měly, aby to byly ty roušky, když chodí do školy, když nejsou doma, tak by si měly ty roušky v té škole měnit po hodině. Za hodinu už je to natolik navahlé, že to je v podstatě Petriho miska na bacily. Že oni ty bacily zpátky dechají, to ano, jsou ano, to tam se, jak jsem bacily, říkal, v tom prvním stupu, tam se to koncentruje. Tak by se to měli měnit během hodiny. Navíc, teď by jsou v módě ty výdechové respirátory, a které vůbec nechrání to v okolí. No jasně, já chrání jenom toho člověka. Chrání toho jenom toho člověka, takže jsou úplně na nic. Jo, takže je to všechno jenom humbuk. Ne, ale to by odpovídalo té mé teorii, té mé snaze to chránit, ať se chrání každý. Každý, jako zázavodné. Tak to tady já musím jako jaksi prosazovat tu svoji vizi tohodle toho. Otevřít všechno a pokud možno, pochopitelně až na ty nejhorší provozy a chránit ty jednotlivce. Tak další dotaz, zdravím. Detenční zařízení v Německu už funguje a je v Molsfeld v Neumünsteru severně od Hamburku. Ale dotaz, myslíte, že tohle rozdělování společnosti, očkování, neočkování, zákazy vstupu a jiné omezování nepovedou k velkým občanským nepokojům až třeba k občanské válce? Už aby to byly. Dá se Petr Spardovic. Už aby to bylo. No já se nedomnívám. A řeknu vám proč. Že se to nestane. Že se to nestane. No ano, to bohužel. Co se týče, nevím jak jinde v zahraničí, ale co se týče České republiky, tak dokavat budou mít lidi v České republice, co dát na talíř sobě a dětem, tak se nevzbouří. No. Ale až už nebudou mít co dát těm dětem a sobě k večeři na talíř, už bude pozdě. Já se osobně no já jsem tímhle nedomívám. Končil. Když se lidstvo vzbouří, nebo je již tak tupé, ano. To jsem končil tu první. Češi vždycky byli pohodlný národ a nebyli moc revoluční. No. S jednou jedinou výjimkou a to byla doba husitství. A potom odboj při druhé světové ano, válce. Ano. Ale zase jenom a pár. A těch sedmi chlapů si nezměrně vážím, co ano. Skončili v kostele. Tak jdeme dál. Vážený pane Vladimíre a pane Janko, očkovat se v mém věku nenechám. Vím a cítím to, že by mě to v mém věku ublížilo. Nákup mě přinesou mé dcery, ještě že je mám, píše Marie. Tak jak seš na tom ty a očkování? Já to odmítám také. Doufám, že mám dostatečnou imunitu, já, ale naprosto za mítám, zavrhuji, neguji očkovat lidi v plodném věku, protože to očkování je prováděné až na dva případy, to znamená na jednu vakcínu čínskou a jednu vakcínu indickou. Jsou to, geneticky upravené tak ano, vakcíny. Ale Sputnik V není. Tak, protože
údajně to, co jsem... Já nechci se tady zabývat to. Já nejsem virolog, nejsem epidemiolog, jsem ekonom a proto se zabývám... Pokud se zabývám tou epidemií současnou, tak jenom ve vztahu k té ekonomice a k tomu, co teda následuje. Ano? Že nejsou geneticky upravené, proto já bych nikdy, když už se mnou bych byl navočkován, tak to už nic neudělají. Ale tam, kde jsou ty lidi ve fertilním, čili v plodném věku, tak tam to absolutně zamítám. Čili... Ano, oni tvrdí, že ty lidi by nemuseli být plodní. Tak, že do nějaké doby by mohla být narušena plodnost. Já jsem taky četl někde, paní Marie, že lidi, kteří se nechají očkovat Pfizerem, takže mají do 8 měsíců po očkování začnou jejich veliké problémy. A právě proto oni, ti naši páni, si jako nejsnažší a nejméně odolnou skupinu vzali ty seniory 80+, protože jenom málo který z nich dokáže to odmítnout. Všichni do jednoho, co je oočkovali, podepíšou reverse a potom, kdyby náhodou na následky toho Pfizeru, tak se řekne, ale to ani nebylo následkem Pfizeru, to byl věk. Tak a já kdybych musel na to jít, tak nepodepíšu ten papír a tím pádem je vyloučí z očkování. A tím pádem ti vyloučí ze společnosti tak, potom. Přesně, to je možné tak. Taky. A jinak ještě, paní Marie, já se taky nenechám očkovat. Zaprvé jsem přesvědčený o tom, že teďka zatím tady nemáme ten třetí typ viru. Ten druhý typ viru jsem prodělal, takže jsem určitě mu imunní. A tahle na druhou stranu je lepší si tu imunitu zvýšovat, že se sežene ten isoprinosin nebo neosin forte nebo jiný ten lék, který je na zvyšování imunity a potom, když to jíte preventivně, tak by se ten COVID neměl tak projevit a jakmile by se projevil, tak se strojnásobí ta dávka a ten COVID má potom velmi krátké trvání a velmi lehký průběh. Tak vakcinaci nechci, ale ten lék bych doporučil, tak. Já si ho taky seženu. Stojí, já nevím, 50 korun je snad jeho cena. Já nevím, víc. Víc 150, ale to jsou už kšefty potom, jo? A to očkování bylo za $40. Ono tady, u nás se to nedá sehnat. Nebo je za $40. Takže se to vozí z Polska a tam přes ten e-shop se to musí platit a tak dále, ale to úplně jedno, protože ten, kdo zažil COVID a měl těžký průběh, tak ty peníze rád dá, aby se tomu napříště ubránil. Další dotaz. Zdravím všechny a děkuji za tento pořad. Je neuvěřitelné, jak rychle jde lidská společnost do kéru. Pane Janko, je to z pohledu historie něco obvyklého nebo mimořádného? A kdybyste teď měl promluvit jako optimista, z čeho byste ten optimismus čerpal? Za odpověď děkuji, Denis. To je hezký dotaz, skutečně. To, a ten optimismus bych čerpal jedině z toho, když se utrhneme od té prohnilé části Evropy. Tak to bych skutečně uvítal. Podívejte, my jsme nehovořili, nebo aspoň ne v dnešním pořadě jsme nehovořili o tom, jak nás vydírá Evropská unie. To prostě je kupa hnoje už. A to, co se sem dostává z toho západu, myslím i ideologicky, to je druhá kupa hnoje. My trvale doplácíme na Evropskou unii tím, že je odliv zisku odsud. Oni si zdaňují pochopitelně se svolením našeho státu tam, kde chtějí, v těch daňových rájích. Že jo? Čili tady odchází kolem 400 miliard nezdaněného zisku každý rok a dostáváme za to... A dostáváme za to nějakých 60 miliard na těch dotacích, které si ještě musíme nejdřív zaplatit sami a pak nám na to něco dají. Ano? Takže jsou tím pádem, asi já jsem 3 dotace takové dělal a dotační tituly a vím, že to je zhruba o 25% předražené celé. Takže můj optimismus by byl, kdyby se skutečně podařilo prosadit alespoň vystoupení, ano, také z Evropské unie celé, ale
pro ten prvopočátek by stačilo zrušit Lisabonskou smlouvu, platnost Lisabonské smlouvy. Maastrichtské, no. A tak. Ale tady by mohla dál platit evropská Schengen, který by zajistil v podstatě to fungování té ekonomiky takový, jaký je, akorát narovnat ty vztahy finanční. Že? Čili prvotně je otázka naší příslušnosti, respektive uplatňování Evropské unie té Lisabonské smlouvy. Protože to není nic jiného, než diktát po jednotném jediném státu. To nemá ani Amerika, tam mají ty jednotlivé státy značnou pravomoc. A tohle to je naprosto tvrdá diktatura. Já mám doma ne Lisabonskou smlouvu, ale smlouvu o Evropě. To předcházelo tím, že předcházela a nebyla schválená, že jo, v Holandsku. To byla Evropská ústava. Evropská ústava, kterou mám doma, a tam jsou přímo jmenované, že to jsou vlády a to jsou ministři. A oni, když to nemohli prosadit, tak to udělali přesně totéž, okopírovali tu Evropskou ústavu, akorát nazvali ministry komisařema. Ano, je to tak. Tak já teď se omlouvám, že nevemu telefon, protože tady se ptala paní Denisa, jestli to, jak jsme zrychle jdeme do Kelu, z pohledu historie něco obvyklého nebo mimořádné. Karel je ekonom, ale já se historií hodně zabývám a mám historické pořady už 5 let každou neděli, tak vám můžu říct, že to vůbec, to, jak jdeme do Kelu, ta společnost, ta civilizace, tak to z pohledu historie není vůbec nic zvláštního, vůbec nic divného, naopak, je to zcela přirozené. Každá civilizace je v podstatě jakoby vrch sinusoidy. Vznikne, jde na svůj vrchol a pak už je jenom sestupující tendence. Z historie všechny civilizace, ať už to byla asyrská, ať už to byla sumerská, staroegyptská. Hlavně římská, řecká. Jo, řecká. Každá civilizace, když dosáhla svého vrcholu, tak v podstatě dopadla naprosto stejně, jako teďka dopadá civilizace, jak říká pan Benjamin Koras, bílého muže. My degenerujeme. A není to vůbec z historického hlediska nic neobvyklého, naopak zcela přirozené a stávalo se to všude. Já jedním z atributů té degenerace považuji byrokracii. A ta je na nezměrné úrovni u nás. Ale v celé té Evropě nakonec. A tím pádem je nejvyšší předpoklad toho, že končí. Ano. Tak musí se takhle, oni v té římské civilizaci třeba, ale i v té staroegyptské se našli osvícenci, kteří to chtěli zachránit, jenomže byli umlčení a mnohdy byli i připraveni o život, aby nekecali do toho těm vládoucím, který to tady potom... Poslední otázku vemu teď. Dobrý večer, pánové, zdraví vás Ladislav z Brna. Já jsem na novinkách poukázal na netransparentní očkování Babiše a Blatného. Natrvalo mě zablokovali. Jinak děkuji za pěkný povídání. Snad se národ probudí, dovolet, píše Ladislav. Já pevně věřím a doufám, hluboce doufám, že se národ zpamatuje. A já jenom na závěr, Karle, je potřeba uvědomit si jednu věc. Spoustu těch malých stran a vznikají další. A jsou rádi, že vznikají tato banda. Jsou úmyslně zakládané, úmyslně jsou označované za národnostní, národovecké, z jednoho prostého důvodu, aby sebrali co nejvíce procent, co nejvíce hlasů jediné straně, které se strašlivě bojejí. A to je SPD. Když jsme se o tom, Karle, bavili, ano, v minulých volbách ty malinké strany, které vůbec nic nedosáhly, tak získali v součtu 7%. 11% získalo SPD. Kdyby těch 7%,
u těch maličkých pětistran, které nikdy nemají šanci projít, tak volili ti jejich členové a ty příznivci jejich SPD, tak bylo druhou nejsilnější stranou s 18%. A věřte tomu, že s takovou stranou by už Babiš, ať se to Merkelovi líbilo nebo nelíbilo, už by s ním musel spolupracovat. A o tom ty volby letos jsou. Tak, no nemám k tomu nic, pochopitelně, protože co by národovec, vlastenec, ať už mě říkají, jak chtějí, prostě ne. Tak souhlasím s tímhletím a potřebujeme konečně prorazit na ty vlastenecké vlně, která se tady v podstatě odvíjí jedině u toho SPD pořádně, že jo? A řekl bych života schopně. Ano. No. Ostatní nemají šanci něco dokázat. Jasně. Karle, já ti děkuju, že jsi za povídání. Tak, že... já jsem rád přišel. A že jsi přijel. A za nějaký čas se zase domluvíme. Já vždycky nashromáždím nějaké údaje. No. Ty údaje a témata, nebo jedno, dvě témata a rád s tím přijedu a podělím se s vámi o ně. Takže vážení přátelé, ekonomem Karlem Jankem, zvlastencem a člověkem, který inicioval mnoho a mnoho demonstrací. Tak, děkuji. Tak je to úplně všechno. My se s vámi ze studia loučíme a přejeme dobrou noc. Dobrou noc a nashledanou.